Ryba najede na koni a šátkem zamává, Vinetů jí dohání a dopis podává. Rybano, rybano, mám tě velmi rád, jmenuji se Vinetů a chci ti srdce dát. Jací hrdinové provázeli naše dětství před listopadem 89, ukáže dnešní retro. 48. rok přinesl dětem nové hrdiny, ale Čuk a Gek ani Pavlík Morozov zcela nevytlačili ty původní. Rychlé šípy, to byla modla, to byly bozy. No a navíc v podstatě tím, že byly zakázaný, tak zase to bylo takový trošičku zakázaný ovoce a o to bylo dráždivější. Dětské hrdiny z knížek zásadně proměnila televize, díky které ožily a staly se námětem dětských her takové ikony jako třeba Vinetů. Já jsem dělala Rybanu. Normálně jsem si musela uplíct ty copiny a měla jsem to péro v hlavě. Ať už byly hrdinové z knížek, seriálů či filmů, něco měli přeci jen společné. Hrdina se vyznačuje tím, nejen že přemůže půlku světa, ale že chceme být jako on, že si říkáme, to by bylo něco, kdyby jsme tohle to dokázali. A to třeba pro mě byl hrdina. Po 48. roce začaly původní československé hrdiny vytlačovat vzory z východu. Tak přišli Čuk a Gek, Timur a jeho parta, nebo Odvážná školačka. Pro někoho nezajímavé ikony režimu, pro druhého hrdinové z knížek a filmů, kteří byli součástí dobrodružných dětských snů. Ty filmy byly povinný, ovšem, jak říkám, my jsme třeba byli rádi, že se ulejeme ze školy, takže nám to nějak tak nevadilo. No a to byly takový ty Čuk a Gek a syn pluku a Pavlík Morozov, já nevím, na co bych si ještě vzpomněl, jak říkám, nás to neoslovilo, takhle nám to šlo skrz hlavu a měli jsme ten svůj život. Jako velká voda padl do dvora s muštem 4 lidí, Sima Simakov. 4 chlapci se pustili do skládání dříví na hranici. Když se babička vrátila ze zahrady, vytřeštila oči a zastavila se před pečlivě vyrovnanou hranicí dříví. Co pak jim tu knížku můžu teď vzít? Jmenuje se Timur a jeho parta a napsal ji sovětský spisovatel Arkadí Gajdar. Píše se v ní o dětech, které žili v době druhé světové války nedaleko Moskvy. Kdyby se vám zdalo, že je to příběh až moc starý, nevěřte tomu. Timurovce byste mohli najít i dnes, i když si říkají třeba už úplně jinak. Jedním ze vzorů, který by nám byl dáván, byl Pavel Morozov, malý kluk, který prásknul svýho tátu snad za to, že je kulák nebo že neplní dodávky nebo něco. A to, tyhle ti nám byly dáváni jako za vzor, ale nutno zase víc, třeba, že Odvážná školačka byl pojem pro většinu dětí naší generace. Když si vzpomenu na svý spolužáky, tak bych špendlíčkem musel hrabat, abych našel někoho, kdo by řekl, Odvážná školačka, to jsem já. Neznám nikoho, kdo by je bral vážně, pro koho by byli třeba hrdinové. Klasické knihy jsou Vernovy romány, ale k nejoblíbenějším hrdinům patří Timur a jeho parta. To šlo mimo nás, protože my jsme jako opravdu utíkali do přírody a k té romantice a tohle s tím si na nás nepřišli. Ta knížka, když už mluvím o té odvážné školačce, byla v podstatě o problémech prváků, druháků, kteří začínají psát a byla to v podstatě knížka laskavá a nebyla politická a děti si umějí i z těch politických blamáží nebo pokusů o to, oni zažívají ten hlavně dětský příběh. Všimli jste si, že děti na sebe všechno nepovědí? Chceme-li se opravdu dozvědět něco z jejich nejtajnějších přání, musíme v nestřeženém okamžiku nahlédnout do některého čtenářského deníku. Já čtu rád knížky jako Práče, Bílý tesák, Detektivky a o partizánech. Jedna moje kamarádka mi jednou řekla, ukáž, ty čteš Robinsona, že tě to baví. Nejraději bych chtěl prožít podobný dobrodružství jako Meresjev, ale ne přijít o nohy. Jiní hrdinové, ať už to jsou třeba Májovky, Vinetů, Old Shatterhand, Rychlý šípy, když zabředneme do našich luhů a hájů, určitě už daleko víc bodovali, to jednoznačně.
Oni v sobě nesli pel nějakého dobrodružství. Magdo, měla jsi jako malá holka nějakého hrdinu nebo hrdinku z filmu nebo z knížky? No, Ježkovi zraky těch bylo strašně moc. To asi nejvíc byla ta Libuška Šafránková, jako Popelka. Tři oříšky pro Popelku, prostě to bylo nejvíc. To bylo, ona byla prostě nejkrásnější a tak. A Pipi, Dlouhá punčocha? Ta byla taky dobrá. No a pak ještě Bela a Sebastian, to taky fungovalo. No, to bylo taky moc dobrý. A pak ještě k nám chodili animovaný filmy. Asi i ty pamatuješ. A to bylo jen Počkej zajíci. No jasně, Zajíc. No, tak Zajíc byl výborný. Zajíc byl výborný. Neználek byl taky výborný. To se taky povedlo. A Čtyři stanku a pes ještě. No jasně, tak teď jsem si na to vzpomněla. Vinetu a Čtyři stanku a pes, ano. Já jsem vždycky byla Rybana a pak jsem dělala Šerika taky. A já jsem byla Vinetu, někdy Old Shatterhand. No. A někdy Barbánek taky, ještě jsme měli takový ten žlutý pejsek. Ten teda patří úplně někam jinam. Ale... Barbánka ne, to jsem neměla. To ne. Ale Rybanu, já jsem dělala Rybanu. Normálně jsem si musela uplíct ty copy, ne, a měla jsem to péro v hlavě. Rychlé šípy to neměly jednoduché za války ani po ní, ale bojovali statečně a v dětských srdcích se udrželi, i když jejich komiksy nesměly za komunismu vycházet. Vítr do plachet jim na chvíli přiválo pražské jaro, ale brzy se dostali znovu do ilegality. Přesto, nebo právě proto, stoupali u dětí a mládeže na ceně. S kreslířem Rychlých šípů Marko Čermákem natáčela Aneta Vojtěchová. Když byli vaši otcové tak velcí, jako jste dnes vy, dychtivě četli příběhy Rychlých šípů, které vycházely jako příloha časopisů Mladý hlasatel a později Vpřed. Vy jste se už dočkali dokonce televizní podoby Rychlých šípů. Příběhů, které ovlivnily celé generace chlapců. Ať už to byl kreslený seriál, nebo romány Záhada hlavolamu, či Stínadla se bouří. Rychlý šípy a Vpřed, tak to jsme teda četli. Já si pamatuju ještě pořád ty hrdiny z roku 47-48 a to psal ještě Foglar, opravdu ty rychlý šípy, ale potom, když přišel rok 48, tak on musel skončit s rychlýma šípama a Fischer kreslil potom Jiskrovce, ale ty už měli ty časemácký modrý košile se znakama, ale jelikož mi bylo 8 let, tak jsem trošku nechápal, o co jde a pořád jsem to čet. Koho volíš, los nebo mažňáka? Třeba bahňáka. V podstatě existovaly obnovený rychlý šípy krátce od 68. 70. už to bylo zase zakázaný, tak oni hrali obrovskou roli v tom smyslu, že vlastně fungovali od první republiky, to znamená, že rodiče je předávali dětem a v podstatě v tu dobu nebyl žádný konkurenční kreslený seriál, to byly Rychlé šípy, to byla modla, to byly bozy. No a navíc v podstatě tím, že byly zakázaný, tak zase to bylo takový trošičku zakázaný ovoce a o to bylo dráždivější. A nehledě k tomu, já si myslím, že ten Foglar byl v tom smyslu tak geniální, že to bylo strhující nejenom jako nějaký politický protest, ale i protože on to uměl naservírovat a my jsme to prostě všichni žrali a funguje to, jak je vidět dodnes. Já se jmenuji Mažňák. Jestli to náhodou nevíš. To bylo obrovský tajemno, obrovský napětí, obrovský dobrodružství, protože já sám vím, když jsem ty knížky četl, tak jsem četl a vždycky jsem se těšil, až bude výprava do Stínadel a to bylo nesmírně vzrušující. Ty jsi ze Stínadel? Co jsi tady chtěl? Proč jsi sem šel? Jen tak. Jsi tady sám? Jo. Bylo to přátelství, byla to soudržnost, byla to ochota pomáhat, nelhat, nepodvádět a chovat se čestně, chovat se slušně. No a to si myslím, je přesně to, co se v tu dobu teda v té společnosti nedělo. Rychlé šípy byly předlouhou a jsou dodnes a že rozhodně vím o tom, že party, které tenkrát fungovaly nějak tak nedisciplinovaně, nebo jak to říct, tak v podstatě po vzoru Rychlých šípů zakrádali kluby, takový kamarádský spolky. Ke starým tajemstvím přibyla nová, především to,
že v tuto chvíli měl Ježka v kleci v rukou záhadný široko, který se pohyboval večerními ulicemi stínadel s bílou škraboškou na tváři a na kterého pořádala celá stínadla marné honičky. Rychlý šípy, které vlastně byly, se leta netiskly, byly nedostupný a přesto se mezi těma dětmi objevovali, dostávali. Mluvilo se o nich, ačkoliv ve škole o nich nepadla jediná zmínka. Foglarovky, které se nesměly vydávat, v podstatě se neměly ani číst, ale my jsme je měli, protože to byly ty vydání předválečné a to jsme žmoulali. Já jsem dokonce jeden čas kreslil sám pro sebe kreslený seriál podle knížky Záhada hlavolamu a objevil jsem ho asi po 40 letech. Když jsem vyhrál konkurs v 68. roce, vypsaný časopisem Junák, tak jsem to bral jako totální bokovku, vůbec mi nedocházelo, že bych to jednak mohl vyhrát a že by se ta spolupráce rozvinula na to, že jsem nakreslil přes 100 kreslených příběhů. Po letech si člověk vlastně uvědomil, když jako si promítáte zpětně to, co jste dokázal, nedokázal, tak jsem si říkal, že to byla prostě dost bomba, kreslit rychlý šípy, to je něco úžasného. Ty sama si toužila potom být hrdinka? Ne, nikdy. Nikdy. Ke mně, Tomáši, ke mně. To bolí, Tomáši. Ne, ale když sedím, nevidím přes Vojtovou na ten početní příklad. Potom si ty sama hrála v dětských seriálech a filmech, takže no. Ty sama si se stala hrdinkou pro jiný děti. Já jsem už předtím hrála trošku v televizi se Štěpánkou Hadničincovou právě a s Milošem Nesvadbou a tak v různých pohádkách. S Michalem Suchánkem jsme začínali a s Honzíkem Potměšilem. To bylo hrozně prýma. A potom vlastně ten první takový největší film, to byly Páni kluci. No, Kopretina. No, jasně. Kam utíkáš? Nikam. Tak dokonce jsme se s touhletou scénou dostali s Michalem Dymkem do 10 nejznámějších polibků české kinematografie. Teda. No. Přišel jsem se s tebou ještě zasnoubit. Když já teď nemám čas. To je hned. Dáš mi pusu a když mi dáš pusu, tak jsme zasnoubený. Ale nikdo by nás mohl vidět. Nikdo tady není. Fakt. Ale co když jo? Už jsem řekl, že ne. Ale ne. Ale jo. Ale ne. Ale jo. Tak zavři oči. Ale ne. Ale jo. Ale ne. Ale jo. Ale ne. Ale jo. Ale ne, ne, ne. S tebou je to lepší, než to bylo s Androu. Cože? Ty jsi už byl zasnoubený s Andulou. Teda, a ty jsi se do něj i zamilovala, viď? Já jsem ho hrozně milovala, no kdo by ho nemiloval. A on byl ještě ze stejné školy, víš co, on chodil o dvě třídy, víš, a to bylo strašné, bylo peklo. Hrozně jsem ho milovala. A to byla první filmová pusa tam vůbec? A trénovali jste ji? No, nejdřív paní režisérka nechtěla, paní režisérka Plívová Šimková, že ne, jakože to pojedeme jako, ať nás netrápí. No, ale my jsme udělali takový to, promiň. No, tam byla taková... A tak se řeklo, že ne teda. A Drahuška Králová, druhá režisérka, říkala, tak tohle by nešlo fakt jako teda a držela nám vždycky. Jo, takže jsme, přesně... museli jsme trénovat. No. A jaký to bylo v tomhle věku, když ti takový někdo drží hlavu a musíš strašný, líbat kluka? Strašný, ale hlavně ještě kluka, který ho miluješ a především. A to je prostě, to je hrozný. No, to... Dobrý den! Pak dál byly další seriály, filmy. No, Indiáni z Větrova, jak se točí rozmaríny, Brácha za všechny peníze.
No a co tak by si z těch všech rolí vybrala? Jaká byla taková, že vlastně třeba si někam šla a děti za tebou přišly a říkali, jo, ty tam v tomhle tom filmu, no, asi nejvíc ty Páni kluci, to je takový, on ten film je ještě takový jako pořád nadčasový, mám pocit, že není fousatý a že je fakt jako krásný pořád. Komu to házíš? Tomášovi, jsme spolu zasnoubeni. Ale jo, a nezdálo se ti to jenom? Kdyby byl s tebou zasnoubený, tak by ti řekl, kde je. Tuhle jste spolu zasnoubený. Nic ti neřek. Nic nevíš. A kde je? Nebuď zvědavá, budeš brzo stará. La, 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 la. A stávalo se ti, že jsi někde šla a přišli k tobě a... Je, Magda. No, spíš negativně. Víš co, já jsem si pak měla problémy trošku v pubertě, když vlastně ta holka najednou jako začne, že já jsem vyrůstala spíš jako kluk a pak najednou jako zjistíš teda, že holt teda nic jiného nezbývá, že jsi holka. No. No, tak jsem jako si vzala tu sukni a chtěla jsem, jako vyšla jsem prostě po tom městě a říkala jsem si, jako se za mnou lidi otáčejí a se mi to dneska sluší, to je docela dobrý. Mm. A najednou slyšíš, hele, to je ta nána z té televize. Tak ty jsi už byl zasnoubený s Andulou. Ale vůbec se to s ní nebavilo. Česně, už ani vůbec nestojí. Žeš, sám dobře víš, že oni stojíš. Přísahám. Nepřísahej. Přísahám. Nepřísahej. Hrdinové a hrdinky měli většinou svůj předobraz v knížkách, ale zásadní podobu jim často propůjčil film. Senzací byly oživlé Májovky s Vinnetouem v čele, nebo dobrodružné příběhy Žila Verna, Trampoty, Pipy, Dlouhé punčochy a taky odvážné kousky Sandokana. Pozadu nezůstávaly ani československé seriály, třeba taková Lucie, Postrach ulice. Ta znala lumpárny. Ještě, že existuje svět knih, televize a filmů. Človíček totiž chce a potřebuje něco nebo někoho nového objevovat a obdivovat, podobat se a vynikat. Právě proto, že je malý a slabý, touží být velký, silný, nepřemožitelný, jedinečný a pověstný. Hrdiný a velkomyslný a hlavně neobyčejný. Skutečně touží? Touží. A jak? Když Blahé paměti byl v televizi seriál 400 tanků a pes, tak jsme všichni chtěli být s hrdinými tankisty. Když jsme byli na táboře, tak jsme si hráli na Rikitana, takže jsme chtěli být všichni hoši od Bobří řeky. A je otázka, jestli bych řekl, že větším hrdinou pro mě byl Vinnetou nebo někdo jiný. Já jsem měl omezený přísun nových knih, tak jsem se to rozhodl vyřešit tím, že se stanu pomocníkem v naší knihovně. A za odměnu jsem si vlastně jako mohl půjčovat, co jsem chtěl. A oni tam měli jakoby všechny Májovky. Já jsem si půjčila knížku o mudrci Bitpájovi. Já jsem četl knížku Osada Havranu. Mně se líbila knížka Dědeček automobil. Já jsem četla knížku Bobáci a Hastrmani. A samozřejmě jako kompletní dílo Alexandra Dumase, což byla taková jakoby druhý pilíř a samozřejmě Vernovky všechny. Třetí pilíř zásadní jakoby klukovské četby. A já jsem to prostě si tahal v těch kárách domů a normálně čet jsem to jako posedle. Podle mého názoru je hrdina Robin Hood. Můj hrdina je z románu Julise Verne, Matyáš Sandor. Já hrdinu svého mám, je to Al Shatterhand z filmu i z knížek. Je na něm zajímavé to, že se zastával vždycky rodých indiánů, pomáhal jim a stal se také bratrem Vinnetoua. Když vyšel třeba Vinnetou, tak to v knihkupectvích tři noci stály pomalu díl než na auto lidi fronty. To byla trošku exotika. Kde byla Amerika, to ještě, že člověk měl atlas. Mě 71 a Vinnetou mi v chatě visí dodnes. Ten, kdo si myslí, že vrcholem klukovské četby jsou Vinnetouova dobrodružství, zaspal dobu a hluboce se mýlí. Dnešní desetiletí kluci se zajímají o kosmickou techniku, roboty a počítače a rozsah jejich znalostí by udivil leckterého odborníka. Byla to nádhera, protože ta romantika, kterou jsme předtím neznali, ona ta romantika se vlastně směla.
natočit jedinou Májovku. Ale Vinnetou a Old Shatterhand prostě pro mě byly hrdinové. Ale to je dáno asi tím, že prostě jsou to dobří chlapci. A oni vždycky byli. A ty jsem znal z filmu. Vinnetou byl samozřejmě velkolepá věc. On to vlastně začalo tím, že se ty filmy vrátily do kin. A pro mě byl teda ten jakoby klíčový filmový moment, byl, když jsem viděl poprvé Indiana Jones, ale ten Vinnetou se k tomu hodně blížil. Samozřejmě jsme to chtěli na křivoklád do kina. A právě já si nejvíc pamatuju, když potom Československá televize ohlásila, že získala práva prostě k výjimečné televizní události, a to sice, že se Vinnetou vrací. A vysílala, tuším, šestidílný francouzsko-německý příšerný seriál, kde hrál teda taky Pierre Brice, ale Shatterhand hrál někdo úplně jiný. A vlastně byla to taková, myslím, jako vlastně asi pro mě zajímavá první zkušenost s tím, jaká je ta televize podvod. Z českých seriálů bych řekl na prvním místě jeden, a to je seriál Kamarádi, kde je postava, kterou hraje Marek Eben, co by dítě, je vycpaný, takže je Váleček a jmenuje se Váleček. A to je hrdina. To je hrdina. On je zvláštní, on je něčím jiný. On musí něco překonávat a on je dobrý. Nemohl by ses poněkud odkutálet, Válečku? Kde u tebe Váleček? Kutálej si svoje klece s mluvícíma ptákama a dej nám pokoj. Ač jsem byl kluk, tak mě třeba hodně zasáhne Tráček. To je zase film, že jo, respektive jako vysílání v televizi. A to totiž řešilo problém, kterým jako spousta lidí nebo mých vrstevníků, vrstevnic, doslova do písmene žila. Lišáku, proč jsi tak pitomej? A proč ty tak tlustá? Na prvním místě bych jmenoval Pipi, dlouhou punčochu, která v sobě nese několik úžasných záležitostí. Výrazně a důsledně klade děti na úroveň dospělých, dokonce nad úroveň dospělých. Ona vždycky dovede zvítězit. A je zajímavý, že ta kvalita, která jí byla do vínku daná, opravdu přetrvala desetiletí. To je právě síla toho hrdiny, že vede ty děti k tomu, že mu věřej, že chtějí být jako on a myslí si, že to dokážou. Tohle špatně skončí. Princezno, vraťte aspoň Bekotovi hlavu. Vy nezdáte pana Rumburaka. To vám přijde draho. Jenže milí Měkoto nebo Jekoto, já se s panem Rumburakem už nikdy nesetkám. A měj se tu dobře. Princezno, ne, princezno. No, já jsem měl opravdu silné období, kdy jsem strašně chtěl ten kouzelný prsten Sarabily, ale prostě jakoby hrozně. A v podstatě jsem fakt velmi usilovně řešil, až budu mít ten prsten, co s ním budu dělat. Měl jsem dokonce, myslím, nějaký seznam, jsem se jakoby psal, že vlastně co bude za prvé, za druhé, myslím, že první byl světový mír určitě. A jaká je ta říše lidí? Strašně mě zajímá, co se tam nosí. Ty máš ale starosti. A co prosím tě zajímá tebe? No... Mě nejvíc zajímají ti lidé. Oni o nás vědí všechno. A my o nich vůbec nic. Arabella je fenomén sám o sobě. Samozřejmě tam je hrdina s velkým H, bychom řekli Rumburak. To je klasický příklad, jak se mezi tisícem zlatých postav prosadí ta negativní a je úžasná. Jde to jako po másle. Obrátím ještě pár pohádek na ruby. Král určitě nabídne za záchranu říše půl království a ruku Arabry k tomu. No a nejvíc sexy pro mě byla samozřejmě Žaneta Fuchsová z Lucie Postrach ulice a Schobotniček.
To jsem si pořád představoval, že s ním chodím teda. Nadělej z vás kuličky a budete svítit. My jsme rozuměli, všecko na půl. Vy jste nerozuměli, žádný půl. Rodina je táta, máma, Honzík a já. Mě hrozně jako dojímají ty chobotničky a vlastně dojímají mě jako dodnes, protože to je vlastně jakoby dospělá věc, ale jsou tam ty plastelinové chobotnice, který mluví s randovníma hlasama a občas jsou docela dost vtipný. Mladiství přepadl stařenu a s 20 korunami uprchl. To je strašný, co? Ať zasnou a nekecaj a ty vypadni. Kromě Rybany se mi líbila taky Arabela. Který hrdina nebo hrdinka ovlivnili vaše dětství? Vzhlíželi jste k postavám z knížek a filmů? A nebo jste vzory hledali ve svém okolí? Napište nám na www.retromanie.cz. Mějte se hezky, krásný týden a na viděnou. Četli jsme knížku, kdysi už je to dávno, dodnes děti ji čtou. Čuk a kek jsou písni, co s námi, kluci, bratři, jak se patří, každý je zná. Čuk a kek, tak všem dobře známý, kdo chce, ať si o nich zaspívá.